Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marek Taclík. Jistě všichni víte, že Marek Taclík je herec, velmi talentovaný český herec, můj oblíbený herec, který má nějaký nedostatky, to si tady probereme. Jako někdy mu není rozumět, což je takový specifikum tohle výtečného herce. Už jsme většinou to... mi není rozumět. Většinou, ale je to možná to, co vám dává takový osobitý šmak, že právě chvílema se ty věci ztrácejí tak, jak do neznáma, ale oni jsou to hlavně koncovky, nebo co ne? Oni jsou to někdy začátky. Začátky. A... jo. Prostě mám, já mám furt narváno, protože lidi většinou nerozumějí, tak přijdou znovu. Znovu, jo. Že si říkají, já jsem chytil jenom kus, tak si půjdu dochytat ten zbytek. Je zajímavé, ale nerozuměl jsem ani slovo. Ne, tak ono, tak, jako já mám vždycky pocit, nebo jsem měl u vás, že ta pusa je na vás nezávislá, ta vaše. Jo, jo. Jako, že vy byste něco chtěla, ale ona si dělá jako svoje. No, ale tak vy taky... Ta pusa je trošku poobrněno. No, ne, není, ale vy máte nápis smrt dabingu, toto u českých herců některých dost chytáte, jako. To je víte, to... Vím, no. Ale je to vaše přesvědčení, jak je vidět? Mám rád filmy v původním znění. Ano. No, dobře. A proč? Proč hned smrt dabingu? No, tak si ho můžete vypnout. Můžu, a to jsem dělal. A tohle je vlastně výkřik jako otce, protože teďka, jak mám ty malé děti a oni se koukají na ty dabované pohádky, tak já jsem nucený ten prvotřídní český dabing poslouchat denně. Jo. A máte já samozřejmě, to je samozřejmě, já žárlím na ty kolegy, páč to nedělám, že jo. Já můžu dělat akorát tak vrzající dveře. Takhle, ne, vy byste mohl dělat taky dabing, ale nesmělo by tak záležet na tom, co se tam říká. Dabing s titulkama. Takový jako barevná řeč, jako. No, ale tak já, když jsme se viděli posledně, tak jste neměl nejen děti, ale ani ženu, člověče, vy jste hrozně poskočil v posledních letech. Jo, je to... Abyste to vzal fofrem. Je to fofrem, myslím, že jsme se naposledy viděli tady, jako v této show před 13 lety. Jo. No. Takže... Ne, my jsme se pak viděli ještě na tom seriálu, pane kolego. Ano. A tam jste pořád neměl ani ženu, ten... ani děti, nic. Taclík, ani vidu, ani slechu. No a teďko, kolik je tomu? Máte dvě děti, že? Mám dvě. Mám Matildu. Dceru, tý jsou 3,5 roku a Tondovi rok. Tondovi je rok. A už máte pro něj logopeda? No, mám zpoždění, scháním logopeda pro Matildu. Budu tam chodit s ní, ale asi... No. Takhle holčičky jsou šikovnější, kluk bývá horší někdy. No ale tak to je ohromný. No a teďko teda dvě děti, to je docela, bych řekl, takový překvapivý vývoj u vás. No. Ani bych to nečekal. Ne, že bych vám to nepsal, já to považuji za váš úspěch. To je můj jediný úspěch. No, klíčovej. Ne, tak vy jste byl vždycky výborný herec a teďko to vypadá, že budete i výborný otec, nebo ne? To je, to je, jak no, to zvládáte? Já to já nedokážu ohodnotit, myslím, že... Takhle, paní je tady? Není. Tak můžete říct pravdu. Je doma s dětma. No, to je zápřah takhle, dokonce jsou blízko od sebe, to je docela zápřah. Je to zápřah, myslím, že je to zápřah především pro Pavlu, pro moji. No, jo. Já jsem si ji teda zatím nevzal, říká moje žena, takže pro moji ženu... No dneska to, ne, to je staromoudní nebejtích, se ženě. No já, pro mě je to jako, že jsem cítím se starší už na to, jak... Na co? No, nestíhám je ty dvě děti s tím pupkem. To nebude pupkem. To bude věkem? No ne, tak třeba jste takový jako pomalejší s dětma, no. Takhle, jako nestíhám. A co chcete stíhat? No nestíhám jako... No ne, jako, co chcete stíhat? Tak... Já prostě po dvou hodinách s dvouma dětma jsem úplně vyřízený, kdyby to nepřed... Každý chlap. Kdyby to... Jo? To je normální? No já jsem ještě usínal pak. A já si přijdu divnej takovej méně... No. Ne? Tam je ohromný třeba... Já jsem usnul i v parku, že se mi rozutekli z lavičky.
Protože... Tak to já jsem rád, že jsem tady, tak to, to já se uklidňuju. Jste u kolegy a když jsem jel s kočárkem, tak z něj šel taková ta vůnička, taková ta miminkovská, takový to mlíčko, teplíčko a já úplně... Já bych ho vyndal a leh si tam sám. Ona ta miminkovská vůně už je u nás pryč, ale já furt? No, no, to je ale normální, to je standard. Tam jde o to překonat. Nebojte se, oni vám časem pak tak zvednou mandle, že nezamhouříte oko ani moc. No, ale dneska je moderní výbava pro ty děti, je všechno možný, tak to už není taková hrůza, jak si obstarat děti. Můžete mít chůvu taky. Máme občas chůvu. No, no tak co byste chtěl ještě, člověče? Ta chůva vaří i vám, ta chůva? Ne, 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 to ne. Máme jenom, to máme vždycky jenom. No to ne, to musíte jíst to dětský potom, no. Já si vařím sám. Jo. Vy jste vařivej? Jsem vařivej, no. No tak vy můžete navařit těm dětem. Vždyť já jim vařím. To já v životě nevařil. No tak to vy je obstaráte ještě líp než kdo jiný, když umíte navařit. A vy vaříte... nenapadlo, tak já přijdu po týhle show domů a... Pájo, vrací se prvotřídní otec. To ne, musíte říct, já tady dělal vola. Já tady dělal vola. Pozor, nesmíte dát na to hodnocení tým partnerky. Oni někdy jsou překritičtělí. Jo? Někdy, třeba, ono se to taky liší, třeba když byl Jáchymek malej, tak Ivanka říkala, hlavně ho neber do ruky. To se bála, že ho vůbec jako nemám brát do ruky, tak já jsem říkal, dobře, no. A nebral jsem ho do ruky, protože ona se bála, že by mě vypadl nebo co. Takže oni jsou někdy překritičtělí, to nesmíte tak brát zase, ale když vaříte, tak to už je jedna přednost. Co ještě děláte doma? No, to je asi všechno. No dobře, no tak to je ohromný, tak... Děti polídám, po dvou hodinách už nemůžu, takže... No teď je to vysilující. Je. A ono to je taky tím, že teďka se míň pracuje, takže vlastně jsem... Jo, teď to byl zápřah, že jo? To jsem vlastně netušil, jak já se budu těšit do práce. No, ne, to věřím, to byl zápřah teďko. To já byl vlastně pořád... Někdo říkal, já si jdu do práce odpočinu, jsem říkal, to se zbláznil ten člověk. Jo, o čem něco, něco na tom je. Ne, to je, a teďko to byl nárok nejenom na vás, to jako celkově lidi s dětma poměrně tvrdě odskakli. Ještě vy jste byl ušetřený toho online učení. No. To s nima seděli u monitoru a učili se, že jo. Umíte si to představit? Ne. Ne. Já jsem se ptal jenom řečnicky. To by mě úplně zeptalo asi. No, ale tak teďko zpátky do práce. No. Bude něco? Bude. Budu se asi spíš věnovat natáčení, kdyby náhodou ještě přišla nějaká pátá vlna. Ať jsem nějak neměl do čeho píchnout, budu tady na prvně bych měl asi točit. Jo. Nějaký seriál, možná dva, ještě to není podepsaný. Tak no, nevadí, ale tak zase zpátky do práce. Děti mezi tím povyrostou. Starší holce kolik? Tři? Tři a půl. Tři a půl, no tak. Hele, to je krásný čas do školy. A pak přijde něco. Jo? Jakože to bude horší ještě? No, daleko. Takhle, oni mě to říkali, když jsem měl malý děti, že s dětma je to čím dál horší a já jsem si říkal, jak to může být čím dál horší. Je to tak? To není možný, já jsem co tohle taky slyšel. Taky jste to slyšel. Do školy bude klid, bude, doma bude ticho. No nebude, zaprvé mě furt volali do té školy. Takže já tam byl víc než ten syn třeba, protože mě volali, proč tam on není a takový. Takže já jsem s nima ve škole zjišťoval, kde on je a tak. Ale... Je to přísnej řád, vy každý den jde ráno do školy, pak jde ze školy někam družina, kroužky nebo co, vy nikam nemůžete, protože dítě musí chodit do školy, jako nemůžete někam jen tak jet a tak dále, pak chodí dvě do školy, že jo, no a mají různé hodiny. Jste zase utahanej, že jo? No to úplně, ale úplně. Já taky jenom si na to vzpomenu, že jo. No ale na druhou stranu je pravda, že už mají rozum, tak to hlídání je daleko horší samozřejmě ještě.
dejte si, děkuju, jako pivo tady nemám. Vy nějak dospějete pivo, že jo, pořád rád? Piju rád pivo. No, no. Kolik tak? Ne, já viděl nějakou fotku, tam byl vagon s flaškama od piva. A za nima jste stál vy. To vůbec. A říkali, taclík vrací láhve od piva. Čím to listujete? To je jenom před show, víte, takhle. Že se jdu podívat, co ten host jako dělá. Jo, dám. Dám si rád pivo, že bych vracel nějaký vagon. No, tam bylo ohromné, takové, tam jste skoro nebyl vidět, tam bylo samý lahve. A vzadu taková malá figurka. To jsem procházel kolem nějaký sběrny, ne? Ne, někdo to... Je to možný. Ale oni psali, taclík vrací lahve od piva, no. Ale tak jsem si říkal, tak proti gustu žádnej disputát, že no, někdo má rád pivo, někdo víno, no tak co. A co tomu říká paní, prosím vás, že s váma takhle najednou přes tu restauraci, ona byla v Krumlově, teď je v Praze, ne? No. Je šťastná? No. A je, tak se napíte. Jsem musel zapřít, no je šťastná, vypadá skvěle, šťastně. Já vám poradím, odpovídejte tohle hned. Ta váhačka. Ta váhačka to zničí. Já, když někdo řekne, je Ivanka šťastná, říkám, šťastná, šťastná, a co ty jinak, jak se... To musí... A co Jáchym, co dělá šťastný, vlastně? Šťastný, šťastný, taky, jo. Už bude velký, já ho viděl naposledy takhle. No, ne, ten je hodně velký, no. Ten je hodně velký, je větší než já, což není zas takový překvapení. Já jsem rád, protože dokud byl menší, tak mu matka pořád říkala, táta tě zdrcnul. Jako kdybych zavlek nějakou chorobu do rodiny. No, tak, no. Víte, co ona má? Ona má pocit, že vyšší lidi mají lepší život, jako. To si myslí. Ona netuší, co se dole děje, ale... No, ale tak mě to překvapilo, jak říkám, paní je velice půvabná, to jste měl vlastně štěstí, chápete to, nebo uvědomujete? To je životní výhra. Jo, že jo. No a tak jako musíte si to trošku jaksi uvědomovat. Musíte jít. Já vím, že to zaváhání jako není ne, dobrý. Ne, ale vůbec si doma, tak no. Já si to uvědomuju. Jo. Já jsem si toho plně vědomý. Jo, jak se to projevuje? Netuším. No ne, jste roztomilej doma aspoň. Jsem roztomilej. Já taky, já hned tak vejdu, jak jsem roztomilej. Roztomilej, zábavnej, zábavnej skvělej. Taky, no. Já mám i čísla připravený, když jdu domů, tak už si to chystám. Takový stand-upy. Jako otázka, kdo měl větší štěstí, jestli Pavla. Kdo měl větší štěstí, aby bylo... Já jsem koukal, já jsem... Bylo to trošku, byl tam trošku jako spečeninka. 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 Já budu na to lokopedii chodit s Matildou, no. No a s tím dubbingem... Vás to popuzuje, protože jako se děti nenaučí anglicky, máte pocit? No, tak je to trošku for, ale vlastně, no, tak třeba v Portugalsku, v Švédsku dubbing není a mluví tam... Takhle, vy toho na dubbingu moc neděláte, že ne? Ne moc, já to nedělám vůbec. Vůbec. Čili u vás je to vlastně projev nenávisti. No, je to vlastně projev nenávisti. Ale je to cesta, možná to s váma zkusej, abyste nedělal takovouhle propagandu. Tak uvidíme třeba zítra. Já myslím, že teda vy byste spíš byl na animované věci, na zvířátka, nebo tak. Ale já jsem mimochodem jednu postavu animovanou... Ač je to neuvěřitelný, tak jednu animovanou postavu ve filmu Lichožrouti, český no. Kreslený film, jsem namluvil. Ne, vy byste mohli být výborný na zvířátka. A zejména na ty, co mají třeba choboty, nebo nějaký takový... Jo, dokumentární film o slonech. Ne, kde to není tak přesný, kde mají takový nějaký chobotničky nějaký. Kde vidět, že to zvíře tak úplně nemůže artikulovat. No? No, to byste mohl dělat. To já myslím, že se ozvou. To bude sranda, až přijdete příště a bude sláva dabingu, hele. Marek Taclík!